Tak jestli jsme všichni občerstveni, tak můžeme zavřít dveře a mohu vás přivítat na té druhé odpolední přednášce, kterou jsme tady minule zahájili vlastně výklad dějin Starého zákona, v kterém konfrontujeme texty kanonizované biblické i jejich starší nekanonizované verze a archeologické poznatky a poznatky z jiných zdrojů. Pro tenhle účel používám knížku, která se jmenuje Velká transformace od Karin Armstrongové, kdybyste si ji chtěli přečíst, ale ten výklad není nijak odlišný od jiných výkladů toho, co se nazývá Achsenzeitem, neboli osovým věkem. Osový věk je historická konstrukce velkého německého filozofa Karla Jasperse, který se pokusil ukázat, že v dějinách je 600leté období, datované roky 800 až 200 před naším letopočtem, v kterém se lidstvo staršího typu v Jaspersově pojetí, které bylo, řekněme, kolektivistického ducha, individualizovalo. Během toho 600letí došlo k několika důležitým záležitostem, které změnily charakter doby. Jo, a ta teorie historiograficky se nikdy úplně neprosadila, je velmi zajímavá, ale Armstrongová zrovna z ní dělá teda v zásadě guláš, protože ona to období obsového věku protahuje v některých případech až o 1000 let zpátky a v některých případech ho zase protahuje až o 1000 let dopředu. To znamená, že jí v té velké transformaci skoro není nic, co by do té transformace nespadalo. Jo? To, že se Armstrongový stane, že ona na jedné straně zasadí do osového věku Mohamedovo působení, které je o více než 800 let za tou hranou. Jo? Že tam samozřejmě má zahrnuté působení Ježíše Krista, ale Ježíš Kristus podle toho Jaspersova je také více než 200 let za tou hranou. Jo? Důležité je, že to období, my se teda soustředujeme na to, že chceme ukázat, jak vznikla individualizace, jak se člověk stal individuem. Ten druhý rys je, co to znamená vznik devocionálního náboženství neboli uctívačského náboženství. A některé další rysy průběžně přednesu. Teď, abych nestratil zbytečně mnoho času, chci navázat tam, kde jsme minule skončili, a to v zásadě nejdůležitější z toho, co jsme si minule říkali, že stará Izrael, Izraelité, nevznikli jako etnikum, ale vznikli jako společenství lidí různé, patrně různého etnického původu, kteří se na základě kolektivní domluvy obrátili zády ke krachující kultuře a civilizaci městské a rozhodli se založit svůj život na návratu k obživě jejich předků, a to v podmínkách, které byly pro zemědělskou produkci nepříliš vhodné, ale když se lidé uskromnili a přičinili, dali se zvládnout. V tomto smyslu to byli skutečně outsideri a jejich zkušenost ze života na okraji společnosti inspirovala víru, že oni nebyli autochtonní Izraelité, že do Izraele přišli od někud ciziny.
To je velmi zvláštní. My dneska, to, co jsme si říkali z té předchozí přednášce, je, že jako ukazuje se, že všichni, kteří sem do toho euroasijského prostoru přišli, sem přišli od někud násilně a jako tady zůstali, zatímco Izraelité byli původní v té zemi a měli mýtus, že jsou přivandrovalci, jo, že přišli z Egypta, že dokonce přišli sice do zaslíbené země, protože jim to Hospodin slíbil, ale museli 40 let bloudit po poušti, aby vymřeli ti, kteří pamatují, jak trpěli v tom Egyptě. Protože to, jak trpěli v tom Egyptě, to se pak vykládá jako ty plné hrnce egyptské. Ono to v tom Egyptě bylo sice otroctví, ale teda o jídlo a podobné nezbytnosti se starat nebylo potřeba, zatímco po příchodu do zaslíbené země začal být chleba, jak se říká, měl z obou stran kůrky. A Izraelité tedy vytvořili antiidentitu, odlišili se od všech ostatních národů v této oblasti, protože založili svoji identitu na zvláštním vztahu se svým Bohem. Ten vztah je smlouva. A to souvisí s tím, že staré společnosti před osovým věkem, a tahle ta záležitost je, osová doba ještě nezačala, začne za 400 let. Jo? Staré pouto je, že jedinec je nic a rod, kmen je všechno. To, že já zemřu, ale můj rod pokračuje, jako je úplně bagatelní záležitost, která nestojí za zmínku. Moji roli v tom rodu a v kmeni zaujme někdo jiný. Důležité je, aby existoval ten rod. Jo? Toto je všechno. To, co drží tyto společnosti pohromadě, to pouto v Durkheimově knize Elementární formy náboženského života se tomuhle říká čuringa. Čuringa je to, co je jakoby symbolem toho společenství. Dneska čuringu vidíme v takových jako pervertovaných podobách primitivních společenství, to jsou třeba klanové kluby fanoušků jednotlivých sportovních klubů. Jo? Taková slavistická čuringa sešívaný dres bílo-červený, jo? S červenou hvězdou na té bílé straně. Jo? To slovo Slávie, který se odvolává ke slovanství, symbolizovaný bílo-červenou barvou. Nevím, jestli jste si všimli na stránkách internetu, teď Slávie představila své dresy, které budou používat na hřištích soupeře. No, teď. Jo, protože jde o reklamní plochy, tak je důležitý mít jedny dresy, které používáme doma, kde jsme silnější, jo, jako kdy hájíme vlastní branku. Ne. Tady jsem nevykládal. Jiří Černý, to byl takový marxistický filozof, zajímavý člověk, umřel bohužel příliš mlád, napsal takovou filozofickou knihu, která se jmenuje Fotbal je hra. A v ní ukazuje, že fotbal je vlastně taková záležitost, která ukazuje, o co jde v těch jednotlivých společnostech. Fotbal se hraje na branku. A branka, jak přítomné dámy
vědi, jedno takové relativně delikátní místo na ženském těle a pánové vědí, že dát branku a všimněte si ten symbol, jak se to dělá, ten míč, kterým se toho dosahuje, nápadně připomíná spermii a důležité je tu mičudu umístit do branky, která není naše. Když umístíte tu mičudu do vlastní branky, tak je to incest, ta nejhorší věc, které se můžete dopustit. Ale ten, kdo tu branku dá, a dokonce vrchol takového fotbalového úspěchu je hat-trick, jo, jako teda pro jistotu ne jednou, ale třikrát. Jo. Z toho těhotenství se už pak nějaké vítězství narodí. A všimněte si třeba, že těm hráčům je to všemožně stíženo, takže třeba nesmějí hrát rukou, onanie, jo, jako akorát hlavou nebo nohou, aby to bylo těžký, ty druhý hrajou proti ním, jo, a každý zápas končí buď vítězstvím jedné ze stran, které dá víc branek, anebo končí remizou, jo, plichtou, a příště se hraje u nich. Teď se hraje u nás, tak slávisti mají, doma máme ty dresy, které ukazují tu naši identitu. Venku bychom měli mít dresy, které budou toho protivníka co nejvíc děsit. Jaké budou mít slávisté teďka dresy na chybkých soupeřů? No pán je, má buď dobré informace, anebo mu to myslí, jo, jako ano, černé, no jo, jako budou opravdu černý, jako ty novozélandský rugbysti světově, protože to mě já jsem teda od dětství, můj tatínek byl Spartan, takže já jsem z takového přirozeného pubertálního citu slávista, ale vůbec to neprovozuju, jo, ale čuringa slávistů je ten dres, jo, a jo, to, že klienti Baníku Ostrava říkají svému klubu Baníček a chovají k němu něžnou náklonost, ačkoliv jsou to většinou takový takřka jako fašistoidní chuligáni, jo, já jsem viděl, že jste, už jsem se chtěl držet toho útoku, už jsem viděl podle toho, jak to vnímáte, že paní Ostravačka a Baníček je její miláček, jo, to tak má být, ale tohle to jako má tu představu, že v tom Baníčku, jako ať zahynu, ale Baníček bude žít a bude hrát evropské poháry, nebo je dokonce vyhraje. A rozhodně nesestoupí, a když sestoupí, tak se vrátí zase znova. To je totemistická víra, která v pervertované podobě žije v moderní společnosti těmito symboly. Ano? A ten kmenový etos tehdy žádal, aby se příslušníci jednoho kmene cítili jako součást toho kmenového těla. Jádro krevní msty je v tom, že kmen pociťuje újmu kteréhokoliv části těla, když vám někdo uškodí na těle kteréhokoliv členu, týká se to všech a oni musí tu újmu napravit, pomstit. A na druhé straně, to, co je drží pohromadě, není jenom to negativní pravidlo pomsty, který je velmi nebezpečný a vyšší společnosti osového věku, musí být založeny na tom, že se krevní msta ukáže jako něco barbarského a musí být překonána.
civilizace a kultura je založena na překonávání krevní msty. A jenom decivilizační, divoké legendy typu legendy o divokém západě, jo, kde jako jakákoliv újma musí být smyta krví a proklatě nízko zavěšené kolty štěkají a vytvářejí legendy, které dodnes jsou živoucí v myslích některých pubescentů. Ale jo, tedy to, co drží ty společnosti pohromadě, je to, čemu se v hebrejštině říká chesed. Chesed znamená hebrejsky láska. Původně láska je chesed. To, co k sobě cítí příslušníci stejného kmene. Jo? V té pervertované podobě Kiplingově je to takový to jsme jedné krve, ty i já. Jo? Jako my jsme všichni příbuzní a sdílíme spolu jeden život a proto musíme milovat ostatní příslušníky svého kmene hebrejské tradici jako sebe sama. Základní koncentrát židovství je to, že miluj svého bližního jako sebe sama. V původním židovství bližní je ten, kdo je náš v dnešní koncepci bližní, je ten, kdo není. I příbuzní jsou bližní, ale ty milujeme samozřejmě. Jo? Je potřeba milovat jako sebe sama každýho, a to zejména takovýho, kdo nevypadá jako bližní, je hnusnej, nemocnej, nepřátelský. Jo? To náboženství se takhle v osovým věkovým promění. To je uctívačství, jo? Jako, ale v té staré izraelské době je chesed, láska, původním termínem označující loajalitu příbuzenských vztahů, které si žádají šlechetné a altruistické chování vůči vlastnímu rodu. Nejenom rodině, ale rodu a kmeni. A ve všech těchto starých společnostech jsou instituty, které vám umožňují do toho kmene přijmout někoho, kdo není odtamtať. Můžete toho příslušného dotyčného adoptovat. V některých společenstvích, které jsou patrilineární, adopci dítěte, které není moje, dělá otec, v matrilineárních společnostech adopci provádí matka. Jo? Můj dobrý kamarád Mnislav Zelený, řečený Atapama, byl v tom amazonském kmeni adoptován a má matku, která je mladší než on. Jo? Ale protože chtěli, aby se stal členem toho kmene, tak ho musela některá z těch žen adoptovat. A žádná z nich, protože tam se nežije tak dlouho, nebyla tak stará jako on. Jo. Takže bylo jasný, že bude mít maminku, která bude mladší než on. Z Vinetoua víte, že tedy adoptuje buď otec nebo matka, ale kdo není otec nebo matka, jde o jedince přibližně stejného věku, můžeme si naříznout žilku a jako Vinetu a Old Shatterhand spečetit své bratrství krví. A takovéto bratrství a adopce jsou vlastně v řadě společností ještě lepší, protože vznikají smlouvou, než to, co vzniká krví.
Jo? Jo? Tak jako krevní mstu nahradí zákon, jo? Tak tady má tu solidaritu, která je původně na příbuzenské bázi, nahradit to rozhodnutí. A ti kananejští, kteří vytvořili Izrael někdy kolem toho roku 1200 před naším letopočtem, nebyli příbuzní. Nebyli, ale stali se příbuznými a stali se příbuznými skrze toho, že byli přijati, adoptováni JHWH jako jeho lidé. Oni si také nadále říkali Am Jahve. To si pamatujte, co to znamená Am Jahve? Lid Jahveho. Lid, národ, tady by se dalo, jo, to slovo národ je mnohem jiného původu a univerzitního, jak víme, ale tady by se to slovo národ hodilo. Národ Jahveho. V Kánánu víme, že všechny etnické společnosti, které tam žili, měly společné náboženské představy. Ty náboženské představy jsou až do 14. století před naším letopočtem spojeny s představou, že panteon, tedy společenství bohů, hebrejsky vyjadřované slovem Elohim, jsou bozy, kteří jsou soustředěni kolem stolu hodovního, v jehož čele sedí Bůh, který je nejvyšší, a to je ten Bůh, který má jméno El. Jo? Mimochodem, El arabsky je Allah. Jo? Proto ten Allah není ten JHWH, jo, který je ve starém zákoně. Jo? Jako v tom JHWH je jeden z těch bohů, který sedí v tom, u toho stolu, jemuž vládne El, a každý z těch bohů u toho stolu má na starosti jedny lidi. A Izraelité, a vedle toho má na starosti určitou oblast působení, aby se s tím nemusel Hospodin trápit. Mimochodem, viděli jste na HBO seriál Nebe SRO? No tak, ne, že bych vám to chtěl doporučovat, je to prča taková dosti hrubá, ale tam to Nebe SRO je jakási představa tohodle toho božského panteonu. Hospodin je takovej naštvaný dědek, který jako všemu vládne a má obrovskou fabriku, která se mu stará o to lidstvo, a jeho nejbližším pobožníkem je takový ulízaný černý manažér, evidentně satan, a jo? A zápletka toho seriálu je, že se Hospodin, který už je otrávený z toho, jak se vlastně ta jeho starost o lidstvo neshledává s úspěchem, se vsadí se svými anděli, že se rozhodne, že zruší zemi se vším a všechno to ukončí, a ty andělé chtějí ty lidi zachránit a mají 14 dní na to, aby udělali zázrak, a to, že způsobí, že se dva lidi, shodou okolností černá brejlatá holka a takový bílej frajírek, mají do sebe zamilovat. No, no, a toho já nevím, 60 dílů. Je to krátký, ale pro tu představu začátku, já se na to nebudu koukat, je to blbý jak štoudev, ale jako skoro všechny ty seriály, jo, ale tahle ta představa toho SRO u toho stolu je
na místě. Víme, že u toho stolu, ku podivu, nejvýznamnějším konkurentem JHVH byl Bál. No, Bál měl taky svý lidi a měl jakoby lepší profil, než měl JHVH, o tom si ještě něco budeme říct moci. Ale oba byli bojovníci, oba byli významní válečníci, původně daleko významnější byl Bál, ale JHVH, když se s ním dostal do konfliktu, a o tom svědčí ta století, v kterých se teďka pohybujeme. Kult Ela začal ve 14. století upadat a posléze si autoritu toho Ela částečně přisvojili jiní bozy, nejvýrazněji Bál a krátce po něm JHVH, i když z několika setletého boje mezi Bálem a JHVH nakonec vzešel vítězně JHVH, a to se projevuje tím, že JHVH sebral Bálovi jeho predikát. Bál byl titulován svými příznivci termínem Adonaj. Co to znamená? To znamená pán. Jo? Pán, původní pán je Bál. Jo? Když dneska říkáte někomu pane, tak přeloženo to znamená Bože. Zcela nepochybně. Víte, to oslovení druhého pane v té prvorepublikové podobě je oslovení, které, když přijde zákazník do krámu, tak za pultem stojí prodavač, jo, a ten říká, když tam přijde někdo, jak pozdraví ten prodavač? Nepozdraví dobrý den. Servus. On pozdraví servus. To znamená? Otrok. Otrok. Neboli k službám. Já jsem tady, protože vy jste přišel. Jo. Jsem tu pro vás. Jako, jo. Když je to taková pěkná, mladá prodavačka, člověk si může představovat lecos. Jo, ale jo, a jo, ten dotyčník říká dobrý den a on pokračuje, říká, račte si přát, jo, přejte si cokoliv na světě, jsme tu od toho, aby jsme vám vyhověli, jo. To je bozy, jsou od ta andělka, co se zaplete do té sásky, je nespokojena s tím, že vyráběla úrodnou hlínu 30 tisíc let nebo jak dlouho a chtěla by dělat něco jako užitečnějšího a chtěla by pomáhat plnit lidský přání. Tak jí dají do oddělení splněných přání, to je taková byrokratizovaná centrála, kde když vy si něco přejete, tak to počítač vytiskne a dostane to do ruky jeden zavalený úředník, který musí naskoro všechno dává razítko impossible, jo? Ale řeší takový věc, jako tam je příklad, ženská si přeje vidět na obrazovce, bože, kam jsem dala klíče? Jo, to je případ, kdy můžeme zasáhnout. Jo? To na sněhu spadlý klíče, on detekuje přístroj, že klíče jí spadly do sněhu a ona je nenajde za Boha. Jo? Tak lokálním oteplením kolem kola toho automobilu poruší rovnováhu vesmíru a rozstaví ten sníh, až ona ty klíčky najde. Jo? Zatímco, když se ona pak pokouší dělat ty zázraky velkým, tak mimo děk spustí tajfun a tohleto a dojde k velký katastrofě. Tak proto jsem to uváděl jako docela dobrou ilustraci. Ano, jo, takže
Archeologické záznamy ukazují, že tou zemí někdy v době vzniku první Izraele zmítal chaos a Bible v této souvislosti zachovala vzpomínku na velké vítězství u řeky Jordán. Kmeny, které sem táhly z jihu, myslí se z toho nepalestínského území, které se sem stahovaly jako po těch 40 letech neúspěšného bloudění Sinajskou pouští, nejspíš museli bojovat se skupinami místních obyvatel, které jim chtěli zabránit v přístupu do té zaslíbené země. Archeologové věří, že války, které jsou popisované v knize Soudců a první Samuelovi v Biblii, jsou přiměřeně přesným popisem vzpomínek 11. a 10. století, kdy se Izraelité museli střetávat takovými protivníky, jako byli Pelištejci. Ale většina z těchto příběhů je mnohonásobně zveličená a jako celá ta základní myšlenka, že Izraelité přišli ve velkém počtu a byli schopni přemoci je násilím, to neodpovídá skutečnosti. Říkal jsem, že ti dva pánové, z kterých já čerpám rád, Silberman a Finkelstein, což jsou dva izraelští archeologové, kteří po roce 67 po vítězné válce konali systematicky důkladné vykopávky na Sinaji, a protože Sinaj není tak velká, to tak řekněme jako Morava, jo, tak prohlásili, že kdyby tam ten Mojžíš s těma Izraelitama byl 3 měsíce a bylo jich 300, tak po nich ty stopy našli. Ale ačkoliv jich mělo být minimálně 30 tisíc a byli tam 40 let, tak po nich žádná stopa nezůstala. To znamená, že tam v té době nebyli, že tam nešli, že tam žádný takovýhle stěhování se neuskutečnilo. Ale ty vzpomínky, jo, ty jsou velmi důležité. Totiž kmenový vůdce, tomu se řekne hebrejský šofet. A to slovo šofet znamená soudce. Proto se ta kniha jmenuje Kniha soudců. Kmenový vůdce musel získat podporu od ostatních osad, když byl jeho klan napaden. A tu mohl získat jenom tak, že ty kmeny vzájemně byly vázány smlouvou solidaritní výpomoci. Musel získat podporu těch druhých tím, že jim slíbil svou vlastní. Proto byla instituce, která se v Izraeli jmenuje Cherem, a to znamená svatá válka, jo? A svatá válka byla válka obrana, ne útočná, jak se v Bibli praví. Izraelité nebyli ti nájezdníci, kteří tam vpadali. Jo? Klíčovým bodem té izraelské společnosti byla tahle ta zásada, že jestliže je jeden kmen napaden, soudce svolá všechny ostatní kmeny, aby vytvořili Hospodinovu domobranu. Ústředním kultem je tedy paládium, zvané schrána úmluvy. Indiana Jones a schrána úmluvy. Viděli jste to? Jo, no tam to je nějaká termojaderná bomba, proto to má takový strašný účinky, a no, tak ulož to, Indiana Jones, všechny se dají vidět, jo, to je ještě filmové umění, které
mě naplňuje v celku uspokojením, ale tady jo, jako ta chrána úmluvy je původně jako paládium, to je tedy uctívaný předmět, jo, který má určitou moc, symbolizuje tu jednotu. Proto se musí chrána úmluvy nosit do bitev a ona zajišťuje hospodinovou podporu v té bitvě. Samozřejmě, když už takhle kvalitně chrána úmluvy funguje, tak se nutně v průběhu století musí stát, že jednou dostanou Izraelité taky pořádně na zadek a chránu úmluvy jim seberou nepřátelé. Odtud ta špatná pověst, že těm nepřátelům chrána úmluvy, oni ji pak totiž ještě rádi vrátili, protože ona jim žádné potěšení, žádné úspěchy nepřinesla. A jo, tedy, když vojska vyrazila, soudce se obrátil na hospodina, aby schránu doprovázel. Povstaň, hospodine, ať se rozprchnou tvoji nepřátelé, ať před tebou utečou všichni ti, kdo tě nenávidí. Ano, v 6. století teprve se odlišilo izraelské náboženství od ostatních místních obyvatel. Je zcela nepochybné a dneska o té věci krom několika malých skupin ortodoxních židů nikdo nepochybuje o tom, že Abraham, Izák i Jákob uctívali Ela. Jo? Dneska se tato věc moc nezdůrazňuje, protože tuhle věc učil první kdo. No to je v Koránu. Jo? Allah je El, jo? Abraham, sice ještě nebyl muslim, protože muslimové jsou až od Alláha, ale byl to ten spravedlivý, který správně uctíval Alláha, jo? A k tomu rozkolu došlo až za Izáka, jo? A Jákoba, přičemž Izák to celý zavinil tím, že převzal prvorozenství od toho syna Hagar, jak on se jmenoval, teď mi vypad, Tondo, ten, co ho porodila Hagar, když jí Sára dala. Izmael. No. Jo, Izmaela, jo, ti pravověrní, kteří uctívali dál Allaha, Ela, jo, to byli ti Izmaelité a Arabové jsou ten vyvolený národ, ne Židé. Ty se obrátili k tomu jako nepříteli Allaha, JHWH, a křesťani, ty do toho ještě zapletli Ježíše Krista, pro kterýho má Mohamed jako mnohem jako zajímavější uplatnění. Já jsem tady vykládal, že on to celý drcne, ale teď vidíte, že to je tak, že původně uctívali všichni kananejští a všichni obyvatelé té oblasti uctívali všechny bohy, uctívali toho nejvyššího boha, kterým byl El, jo? Tak jako nejvyšší bůh z té helenské oblasti je Zeus, jo? A ty velká božstva ztrácejí původně v dějinách sílu a jsou nahrazováni dalšími bohy, buď svými inkarnacemi, nebo jinými bohy, který v těch velkých zápasech zvítězí. Pozdější generace židů sloučili ten kult Elův s kultem JHWH
A Hospodin v Biblii na to sám odkazuje, když Mojžíšovi vysvětluje, že patriarchové mu říkali El, ale že on je ve skutečnosti JHWH, tedy jsem, který jsem. Tady si Armstrongová trochu protiřečí, protože ona na jiném místě vykládá, že to jsem, který jsem, je, do toho ti nic není, že se to má přeložit. Jo? Jako, protože když zná někdo ve staré společnosti tvé jméno, může ti přikázat. Jo? A slušný příkaz, když zná tvé jméno, tak ti může přikázat a ty, sešli slušně vychovaný, musíš poslechnout. Kdyby řekl Hospodin Mojžíšovi, jak se jmenuje, mohl by si ho Mojžíš kdykoliv zavolat, tak jako v tom filmu Nebe SRO, jo, tam, jak já vždycky říkám, představte si, že když řeknete Ježíši, jo, tak se v nebi na mobilu Ježíše Krista, který má obrovskou kapacitu, vozve cinknutí, jo, on to veme a řekne, co si přeješ, ale my už, a je to, že to bylo malé volání, jak už musí nastavit. Tady je to provedeno do dokonalosti, protože tam to zachytává opravdu ten počítač a to přání je tam předvedeno a posléze, až na něj dojde rada, protože než oni přijdou ráno do práce, tak už je tam hromada těch sjetin a, jo, a on pak celou šichtu tisíce a tisíce let, které nejsou ani astronomicky oddělený, štempluje. Jo, a impossible, impossible, impossible a občas některá zabere. Ano, Jahvův chrám byl tedy proto stánek, v němž El vládl svému shromáždění Bohu. Bůh byl věčně na cestách. Ono je to tak, že každý z těch bohů kananejského panteonu sídlil na některém z tamních pahorků a k tomu se ještě občas postihneme. Tedy já jsem tady říkal, že ve 14. století začal ten kult Ela upadat do zapomenutí, ustupovat do pozadí a nahradil ho v té kananejské oblasti ničivý válečník, božský válečník Bál, který se proháněl jakožto bůh počasí ve svém válečném voze na mracích, které řídil a přinášel život krajině tím, že z těch mraků vynucoval déšť a navíc Bál měl velké zásluhy za přemožení smrti a ve volném čase obcoval se svojí sestrou životadárným způsobem. A tedy Jahvův kult byl zpočátku velmi podobný kultu Bálovu a některé hymny Bálovy byly dokonce uspůsobeny tak, že mohly být používány v Jahvově chrámu v Jeruzalémě. V Babylonu bůh války Marduk sťal Tiamat, to je to střetnutí boha země s bohyní oceánu, rozpůlil její tělo ve dví obrovskou lasturou a vytvořil nebe a zemi. Takhle začíná kniha Genesis. Bez toho Marduka, bez té Tiamat, ale Bůh na počátku oddělil vody od sebe, ty nadzemí od těch podzemí. V Sýrii Bál bojoval s Lotanem, sedmihlavým drakem, Lotanovi se v Bibli říká Leviatan, a
nebo teda Leviatán, aby to bylo hebrejsky. Rovněž bojoval s Jamem, původním mořem, symbolem chaosu, a Motem, bohem smrti a sucha a neplodnosti, aby Bál oslavil své vítězství, postavil si palác na hoře Safon. To je jeho posvátná hora. Do 6. století si Izraelité představovali, že podobně jako Bál v Palestíně, Hospodin bojuje s mořskými draky typu Leviatána, že stvořil tento svět a zachránil svůj lid. Jako z toho taky můžeme vidět, že ten mnou často zmiňovaný případ, že máme Adama a Evu, první lidi, kteří měli dva syny, jeden zabil druhýho a utekl a vzal si ženu cizích národů, kde se vzali. No, to lidstvo Hospodinovo se ocitlo v těžké úzkosti a Kain ho obživil tím, že v nějakém, řekněme, bálovském lidstvu si našel partnerku. Bálův svatý hlas drtil zemi a hory se třásly při jeho řevu. Vždycky, když se vrátil na horu Safon, hřímal ze svého paláce, a když hřímal, tak přicházel déšť, ne při bouřce, obvykle prší. Jo? Zaplať pánbu, že Bál hrve, to je neobyčejně užitečné, bude pršet. A v souboji na smrt s Motem po vítězném boji se s radostí spojoval se svou sestrou Anat a jeho vyznavači to napodobovali ritualizovaným sexem, který se konal pod širým nebem v době, kdy začalo na jaře pršet. Představte si, co to bylo za akci, kolektivní výprava na pole a tam hospodář z hospodyní, jo, a tvořili úrodu. Ano, o to máme nepochybně dobře dochované doklady v písmech i v vezvicích. Dodnes se některé takové věci provozují. V nejstarších textech Bible byl Jahve prezentován stejně jako Bál, jako božský válečník. Ale v raném Izraeli nebyla žádná ústřední svatyně. To proto, že každý z patriarchů sídlil v jedné části Izraele a v průběhu času ty příběhy se dávaly dohromady. No, spojovaly se. Ony některé spolu hodně souvisí a některé spolu nesouvisí vůbec. Musí se tam ta spojitost vytvořit. Několik takových chrámů v Šekemu, Gilgálu, Šílu, Betelu, na Sinaji a v Hebronu. Abraham byl místní hrdina jižních kmenů kolem Hebronu. Jákob založil chrám v Betelu, Josef, ten nejoblíbenější z Jákobových synů, byl uctíván kmeny na hornatém severu země. Mojžíš oproti Abrahamovi, Abraham je patriarcha jižní části země, Mojžíš je patriarcha severní části země, zejména Šílu. Ta země byla rozdělena do dvou částí. Severní se od jakživa jmenuje, nebo od této doby jmenuje Izrael, byla mnohem úrodnější a jižní byla mnohem divočejší a jmenuje se Judea.
Biblické dějiny ale favorizujou kterou část? Ne tu úspěšnější Izrael, ale Judeu. Koncentrujou se na tu jižní část. Ano? Tak. Izraelští měli přesvědčení, že takhle, izraelští archeologové mají představu, že kniha Josué obsahuje záznam jarního festivalu v Gilgálu, jo, který obsahoval a oslavoval vítězné překročení řeky Jordán. Biblický historik přerušuje výklad toho rituálu vysvětlením, že během období první sklizně prosa na jaře a pšenice je Jordán vždycky rozvodněn daleko z břehů. Voda bývala pro tento svátek speciálně přehrazená, aby připomínala tento velký zázrak. Když tedy Josué přivedl svůj lid na okraj rozvodněné řeky, řekl mu, aby lid stál klidně a sledoval, co se bude dít. Jakmile se nohy kněží nesoucích schránu úmluvy dotkly vody, její hladina se zázračně rozestoupila a všechen lid bezpečně překročil řeku suchou nohou, aby v Gilgálu vstoupil do zaslíbené země. Když místní uslyšeli, co se stalo, ztratili odvahu a pozbyli před Izraelem ducha. To znamená zrhli. Jo? No, jak to bylo, to nechci popisovat. Rozhodně tam nebylo to vraždění, kde bylo potřeba z Jericha vybít všechno živé, nejenom lidské bytosti, nemluvně ty konče, ale i všechna domácí zvířata do posledního kusu, jo? Jak se to popisuje v knize Josué. A protože to vraždění nemohlo být ukončeno v astronomicky náležitém rytmu, protože přišel soumrak, Josué poprosil Hospodina, aby zastavil slunce a aby tuto bohulibou zkázu mohl dokonat do konce a Hospodin mu vyhověl. Jo? Jako, takhle může nabít významu oslava návratu úrodnosti půdy, když se na ní vzpomíná po 300, 400, 500 letech a nabalí se do ní spoustu politických, náboženských, eschatologických a jiných představ. V Izraeli je to tak, že každý rok při jarním svátku překročení řeky Jordán, tento svátek se jmenuje jak? Opravdu nikdo neví? Tento svátek se jmenuje Pesach. A to jsou? To jsou Velikonoce. Velikonoce. Víte, a v našich Velikonocích Jordán řeku slibuje, představují v těch velikonočních oslavách co? No, když by to byly konve studené vody, kterým se bránili netykavky ženy proti tomu, aby s nimi jozuovsky inspirovaní chlapy se svými upletenými meči je naplňovali plodností, jo? Tak oni polévali tou studenou vodou. Dneska už je polévají čím? No, zejména slivovicí.
Rum je teda už úplnej úpadek, protože ta slivovice aspoň vypadá jako voda, a jo, i když rum je taky z vody. Ano, no, no, no. Víte, jak se ten svátek promění? No, jako Pesach je ten svátek překročení řeky a jeho potřeba rituálně opakovat. Lidé se při něm soustředují na východním břehu Jordánu, rituálně se očistí, překročí přehrazené vody na západní břeh. Ta přehrada jim udělá tu cestu do zaslíbené země. Ta připomínka toho, že něco podobného se stalo v tom Rudém moři při odchodu, jo, je evidentní, to je dokonce pramen té věci, je ten jeden a týž. A vstoupí pak do chrámu v Gilgálu, kde kruh 12 stojících kamenů, Gilgál je hebrejský kamen, no, symbolizuje každý kmen a tam připomíná tábor, kde Izraelci obnovili úmluvu a slavili Pesach tak, že pojídali chléb z nekynutého těsta, maca, jo, a opražené obilí na památku svých praotců, kteří ochutnali plody této země poprvé, když na ní triumfálně vkročili. Mimochodem, když byl Josue u Jericha, rozhlédl se a hle, naproti němu stojí muž a v ruce drží tasený meč. Josue jde k němu a ptá se ho, patříš k nám nebo k těm našim protivníkům? Tedy ptá se ho, seš se mnou nebo tě mám zabít? A ten mu odvětil, nikoli jsem velitel Hospodinova zástupu. I padl Josue tváří k zemi, klaněl se a otázal se, jaký rozkaz má můj pán pro svého služebníka? Velitel Hospodinova zástupu odpověděl, zuj si s nohou opánky, neboť místo, na němž stojíš, je svaté. A Josue tak učinil. Jo? Tedy jako neřek mu, vybij je do poslední mrtě, ale zuj si boty. Svátek Pesach byl přípravou na svatou válku o zaslíbenou zemi, která podle Bible začala napadením Jericha. Hradby se zázračně zhroutily, Izraelité vzali město stečí a všechno vyhubili ostrým mečem jako klaté. Ano, no, to je dopis té věci. Jo? Abychom ukázali, jak to bylo strašné, tak to vylíčíme v těchto barvách. Izraelské božstvo se v té době jmenovalo Jahve Cvaot, Bůh armád, neboť ho doprovázel božský zástup a jeho velitel, Hospodin osobně, vedl Izraelity do boje. Válka byla posvátnou činností, lidé se očišťovali před bojem jako před náboženským rituálem a bojiště bylo svatým místem. Na místo oslavy vítězství dosaženého v posvátném čase prvotního světa mýtů vzdávali Izraelité hold triumfu, který, jak věřili, se odehrával v čase lidí v poměrně nedávné minulosti. V konečném biblickém textu tady následuje píseň Moře. Tato píseň byla ale v Biblii začleněna do příběhu o
exodu, krátce po přechodu Rudého moře, a víme, že byla vložena do úst Mojžíšovy sestry Miriam, ale píseň moře, její text v hebrejštině jasně dokazuje, že původně se nepřátelé Izraele neutopili v Rudém moři, ale utopili se v řece Jordánu. Ti, kdo se stali očitými svědky tohoto zázraku, nebyli obyvatelé Egypta či Sinaje, ale lidé z Kenánu a království na východním břehu Jordánu a nebyli přitom zničeni, ale koukali na to s otevřenou pusou a bázní. Tato píseň popisuje Hospodina vedoucího svůj lid v triumfálnímu pochodu zaslíbenou zemí, nikoli skrze Sinajský poloostrov. Jo? Jako to je evidentní, žádný bloudění, žádný zmatky s manou a tak dále. Jo? Bylo nutné sjednotit vítězství u Rudého moře se zázrakem u Jordánu. A to se biblickým redaktorům jak si povedlo za cenu určitých retuší. Víte, nejmarkantnější je, že já jsem tady říkal, když ty příběhy slyšel Mohamed, tak jemu se to vyprávění, které se v Bibli táhne jako vlastně nějakých tisíc let zpátky v čase od prvního záznamu, rozhodně stovky před tou událostí, ale Mohamed to pochopí jako záležitost vlastně jednoho příběhu v průběhu několika málo desetiletí, proto se mu ta Mojžíšova sestra Miriam sjednotila s Ježíšovou matkou Miriam a to znamená, že v Koránu je Ježíš Mojžíšův synovec. Jo? No, to tak je, jo, ale to jako těžko potom dosáhnout ekumenické dohody o tom, který ten text je správný. To, jak se to stalo, je dosti nepochybné. Mohamed si tu Marii, která se hebrejsky jmenuje Miriam, spletl se sestrou Mojžíšovou, která se jmenovala Marie a Miriam. Jo? Že tedy v Bibli to není tak, že by Miriam, Mojžíšova sestra, měla syna Jehošu, jo, z kterého by se stal Ježíš. Jo. No, on se taky ten islámský Ježíš nemenuje Jehošua, jak by se měl jmenovat, ale jmenuje se Isa. Jo. Isa. Brak, Remy Brak, proto má dobré vysvětlení, které se mi velmi líbí v té knižce o Bohu u křesťanů a jednom či dvou dalších. Tam ukazuje, že Ježíš je vlastně Isa, to je ten Ezau, ten bratr, který měl to pravé prvorozenectví po Izákovi, ale byl o ně připraven tím vyfikaným Jákobem, což je další průkaz toho arabského průkazu antisemického, že ty Židi jsou vždycky všecko, co ze všeho měli prospěch pod vodem. Stará sovětská dobrá anekdota,
jak stojí fronta na chleba krátce po říjnové revoluci za občanské války. 20 pod nulou, 5 hodin a nic. Po 5 hodinách se otevřou dvířka u té výdejné chleba, vykoukne prodavačka, říká: tavárišči, graždáně, chleba si vodňa očeň málo. Chleba je dneska strašně málo. Graždáně jevrejského prajschoždění a pakinuť očereť. Jo? Občané židovského původu opustí frontu. No, židi, co mají dělat, vystoupí z té fronty a jdou domů. A v ostatní stojí další 2-3 hodiny, pak se zase otevřou dvířka a ten hlas říká: tavariči, chleba sovsem málo, i tak dá graždáně bezpartijný je pakinuť očereť. No, chleba je strašně málo, ať jdou bezpartijní taky domů. Tak už tam zůstanou jenom komunisti a stojí další 4 hodiny a zase se otevřou dvířka a hlas říká: graždáně, chleba sovsem málo, i graždáně členy komparti posle 17. goda pakinuť očereť. Ty, kteří jsou komunisti až po revoluci, ty jdou taky domů. Tak už tam zůstanou na ty předrevoluční komunisti pár, mrznou, je 10 hodin večer a bude se dvířka, říká: chleba si vodně už jen nebude. Jdou domů a jeden ten starý komunista říká tomu druhýmu: smatry, mordy jevrejské. A Piaťov všem uznali pěrvě. Podívej se, držky židovský, jako zase to věděli první. Oni už si 10 hodin hřejou šunky a my tady jak volové stojíme ve frontě. Jo? No, tohle je jako, jo, antisemitismus má tenhle ten duch, ale našli ho tam ty židovské anekdoty. Tohle je jedna z nejlepších. Ano. Tedy jediným bohem Izraele se stane JHWH až koncem 6. století. Na počátku byl prostě jen jedním ze svatých, jedním ze synů Elá, který seděl ve shromáždění božstev. Akadský výraz pro svatost, a odsud pochází to jméno El, z akadštiny, je to semické slovo, Elu, je svatost, je Elu, kadeš hebrejsky. Čistota, nádhera, jasnost. To je slovo příbuzné tomu hebrejskému slovu Elohim, ten nejstarší, jeden z těch dvou nejstarších textů starého zákona, nazývá svého boha Elohim, což je plurál od toho Ela, jo? Bohové, jo? Ano. A někdy se takhle překládá jako Bůh. Svatí Blízkého a Středního východu jsou podobní jako indiští dévové, jsou to zářící nadpozemské bytosti v Izraeli i v Indii. Ano. Izrael, ale a tady budeme asi moci dneska skončit. V té epoše soudců, která v jakémsi smyslu je zlatým věkem Izraele. Neboť tehdy Izraelité pod vedením moudrých soudců neodpadávali od pravé víry, žili v těžkých podmínkách, ale žili v lásce. Na počátku prvního tisíciletí, to znamená asi 300 let po době, o které jsme dneska mluvili, se společenství Izraelitů rozvinulo, bylo mnohem komplexnější a stará kmenová organizace už nestačila. Ačkoliv mnozí se tomu kroku bránili, a v Bibli o tom je řada svědectví, bylo rozhodnuto, že Izrael potřebuje monarchii, že se musí připodobnit těm okolním státům, které měly své krále.
původně králové David 1000 až 700 a Šalamoun 970 až 930 vládli spojenému království ze svého hlavního města v Jeruzalémě. Jenže v 10. století se už to království rozdělilo. Jak víte, prvním králem byl Saul. No, a je velmi zvláštní, že panovníci po Šalamounovi až do konce jsou všichni archeologicky doložitelní v těch vykopávkách. Zatímco David a Šalamoun v těch archeologických dokladech chybějí. Co tím chceme říci? Že David a Šalamoun jsou bájní králové, že nejsou historičtí. Rozhodně ten nádherný popis chrámu, který postavil Šalamoun, no, to si přečtěte, to je velkolepý. Jo? A pak si přečtěte to, co říkají Finkelstein a Silbermann, který říkají, v době, kdy Šalamoun podle Bible stavěl tenhle ten gigantický chrám, měl celý Jeruzalém 10 arů. Jo? Bylo to nehrazené město a já jsem říkal, jsou to dva bloky paneláků. Dneska tady některý, jo, jako, jo, tam žádnej, kdyby tam postavili chrám, teda o hodně menší, než byl ten Šalamounův, tak už by tam žádný baráky nebyly. Tam žádný chrám v té době nebyl. To je vzpomínka, která je vzpomínkou na budoucnost. Jo? To vyprávění bylo zapsáno několik set let po události, který popisuje, když už ten chrám postavili a byl nádherný. Jenomže oni potřebovali ukázat, že protože naši předkové byli víc, než jsme my, tak ten chrám, který jsme měli původně, to byl chrám. Proti tomu tohle je hotová pastouška. Přičemž skutečné židovství, když jim pak ten chrám o nějakých pár set let potom ty Babyloňané roznesli na kopitech a zničili jim ho úplně, tak se najednou ukázalo, že chrám je něco jiného než barák. Jo? A jo, jakože, že chrám je něco takového, co máme v sobě. Že to je opravdu ten stánek, můžeme si ho vzít, je cestovní. A když jim ale po dalších 70 letech umožní Kýros po pádu vyvratitel Babylonie, umožní vrátit domů a dá jim prostředky na to, aby si mohli postavit nový chrám, tak si ho postavěj. Ale jen si ho postavěj a mají v sobě tu představu, že to sice je krásný chrám, a je to úplný hovno proti tomu, co jsme měli před pár sty lety, jo? Ale přece si ho nenecháme skurvit od těch helenistických. Jo? Tam vznikl ten základní spor, že ti Řekové a Římani chtěli uznat jako boha, který ho vložejí do svého panteonu. Pro Římany to bylo naprosto přirozený. Ale žádali, my vám dáme sochu našeho boha a dejte ji do toho svého chrámu a vy nám dáte sochu toho vašeho boha a my ho budeme taky uctívat a jsme si kvit a jsme kamarádi. No, ale Židé jim zaprvé nemohli dát sochu, protože je nezobrazitelný, a za druhý nemohli připustit, aby mu tam dali. Nejhorší úpadek, který vyvolal náboženskou válku makabejských, je, když ho tam, když to připustili.
A nakonec to dopadne tak, že z chrámu nezbyde nic, Izrael je rozmetená do všech koutů světa, jo? A jako zachrání ji Jochanán, rabín, který předstírá smrt, aby se mohl nechat vynést z obleženého Jeruzaléma, požádá velitele Římanů o to, aby mu umožnil zradit ty obránce a se svými žáky odejde do Jabny, aby zachoval židovství, protože Jeruzalém bude zrušen. Jo? Musí předstírat smrt, protože živýho by ho z Jeruzaléma nepustili. Jo? Ale díky Jochanánovi zůstalo židovství zachováno, i když chrám přišel vniveč. Jo? To je, jako ten příběh má neuvěřitelnou sílu, bez ohledu na to, jak se to stalo ve skutečnosti na ty reálie, má tuhle obrovskou sílu. Rituály úmluvy byly tedy při ustavení království odsunuty do pozadí a království Izraele, které na severu více prosperovalo a kde žilo přibližně 90% obyvatelstva, byla tam úrodná půda a výnosná a snadno dostupná komunikace obchodní mezi Egyptem a Mezopotámií. Oproti němu stálo maličké království judstva na jihu, kde vládli potomci krále Davida. To bylo mnohem menší, izolovanější, drsnější, ale my víme skoro všechno o náboženství judska, neboť bibličtí autoři judské království upřednostňovali, vládla tu typická kenanská monarchie, kult se točil kolem osoby krále a při korunovaci se stal jedním ze svatých, protože král byl synem Boha. Jehova ho adoptoval a prohlašoval v tom rituálu, ty jsi můj syn, já jsem tě dnes splodil. A jako Hospodinův zvláštní sluha zasedal v božském shromáždění. V judstvu ale byla královská smlouva zastíněna úmluvou, kterou JHWH dohodl s králem Davidem, jemuž slíbil, že Davidova dynastie bude trvat na věky. Proto se Ježíš musel narodit do potomstva Davidova, přičemž ovšem z kmene Davidova byl kdo? Marie? Ne, Josef! No jo, ale Josef nebyl biologický otec Ježíše, jo? Ale je, ale adoptovaný syn je víc než ten, který se narodí. Jo? To je to dědictví té úmluvy, které tady zaznívá. Tak, to, že teď dynastie Davidova bude trvat na věky, to je normální. Ale ona na věky opravdu netrvala. Dokonce je velmi pravděpodobné, že ta postava krále Davida, když si přečtete tu Silvermanovu a Finkelsteinovu knížku, která je věnována Davidovi a Šalamounovi, jo, ta první je věnována událostem Genesis, tak vidíte, že postava Davida je postava v podstatě lidového zbojníka, válečníka a Šalamoun má v sobě rysy, které nasvědčují tomu, že vůbec nebyl historickou postavou. Navíc
mnohé příběhy, které se mu v Bibli připisují, jsou typické orientální pohádky. Například ta pohádka o tom, jak dvě ženy přišly ke králi Šalamounovi, aby se hádali o to, čí je dítě. Jo? Obě měly dítě, jedno umřelo a obě tvrdí, že umřelo to její a to zbylé považují za své. A král Šalamoun jim řekne, no když se nemůžete dohodnout, podejte mi nůž, podejte mi meč. Jo, já z něj udělám dvě stejné půlky a každá dostanete půlku. A ta jedna říkala králi, ať si ho veme ona. Jo. A on říká, vidíte, tahle mrcha, která říká, děj se vůle páně, jo, ta mrcha, tu vyveďte a zbičujte ji a tahle, to je ta pravá matka. To je typická pohádka. Jo. No. Ale nic proti tomu, jako dneska už nežijeme ve světě, kde by pravda Bible byla posuzována jako historický zdroj. Jo, je to velká literatura, jedna z nejzajímavějších a ty příběhy pro nás mají velký symbolický smysl. Teď jsme probrali tu nejstarší dobu a my se na ty příběhy Bibli podíváme jako důkladně skoro na všechny a uvidíme, že jako já nevím, kolik je tu praktikujících židů či praktikujících křesťanů. Moc jich nebude. Ale žádného z nich nehodlám urazit a také on, jako jo, mě na tom seriálu Nebe SRO nejvíc potěšilo, že kdyby tohle promítli v některý arabský zemi, tak to bude teda opravdu krve prolití až do poslední té klapky, co v tom fungovalo. Ale tady se to projde za celku zaslouženého nezájmu velké části populace a ty ostatní se nad tím zachechtají a ta ironie je vlastně nábožensky velmi posilující. Takže nejde o to, abychom vyvrátili náboženské bludy nebo prosadili pravdu svatých písem. Jako jde o to, abychom pochopili, jak ta tradice vznikla, proč tak vznikla a proč to má tak velký smysl pro navazující příběhy. Děkuji vám za pozornost a s pozdravem, to je Máňa, příště.